Tak jak to jde, přátelé? Já jsem Roman a vymyslel jsem si tento podcast, který se bude zabývat seriálem Přátelé. Což jste asi podle názvu pochopili, tedy pokud jste na tom stejně jako já a už ani nepočítáte, kolikrát jste celý tento seriál viděli. Ale než se dostaneme k seriálu, tak bych rád řekl něco na úvod. Proto ta 0. epizoda. Už to teda točím po několikáté, protože jsem nebyl spokojený s tím mým projevem a se svým zvukem. A taky když jsem to natočil úplně poprvé a pak jsem si to poslechl, tak jsem si řekl, Romane, mluvíš sice hezky, ale tohle vůbec nikoho nezajímá. Takže jsem to ořezal a teď to natáčím znovu a snad lépe. Já se považuji za relativně kreativního člověka a to hlavně v tom směru, že rád zkouším nové věci. Mám za sebou psaní blogu, tvorbu pár videoblogů a už nějakou dobu mě lákalo zkusit si vytvořit podcast. Forma podcastu mě nejvíc oslovila v době hlubokého covidu, jakožto asi každého. Vzpomínáte, ven jsme nesměli, v televizi toho moc nedávali, nový filmy nevycházely a i kdyby tak kina byly stejně zavřený, prostě nebylo moc co dělat a tak začaly vznikat podcasty jak na běžícím páse. Možná vás teď ale napadne, že jsem jedním z těch prudce inteligentních a prozíravých lidí, kteří vycítili příležitost a pustili se do tvorby podcastu právě v tomto období, kdy jste fakt mohli mluvit o čemkoliv, do názvu jste dali slovo podcast a posluchače jste našli velmi rychle. Akorát, že já vůbec. Já pouze poslouchal a do tvorby se pouštím až teď, když už je různých podcastů doslova milion a lidi jsou jimi tak trochu přesyceni. Začít nový podcast v dnešní době je, jako byste emigrovali z České republiky v říjnu 89. Chtělo to hodně odvahy, ale dneska se tím moc nechlubíte, protože by se vám lidi vysmáli. A třeba se mi vysmějete taky, ale to mě neodradí od toho si to vyzkoušet. Zaujaly mě podcasty, které jsou čistě mluvené, bez hostů, tematicky zaměřené pouze na jednu konkrétní věc. Přemýšlel jsem, o čem bych mohl tvořit já, tak abych nikoho nevykrádal, zároveň aby to bylo o něčem, co mě baví, a taky o něčem, o čem toho hodně vím. Ta poslední podmínka to celkem skrouhla jen na pár věcí. V důsledku jen na 2 věci. Tenis a seriál Přátelé. Mít podcast o tenisu by za tolik lidí asi nezajímalo, ale podcast o seriálu Přátelé, to by mohlo poslouchat třeba i takových 5 lidí, když s tím budu hodně otravný u svých kamarádů. A k tomu všemu jsem nenašel žádný podcast, který by se tomuto geniálnímu seriálu u nás v Česku věnoval. A tím myslím dlouhodobě, nejenom nějakou speciální jednou epizodou. Takže bych nikoho nevykrádal, je to něco, co mě hodně baví a také je to seriál, o kterém toho hodně vím a mám ho nespočetněkrát nakoukaný. Což už jsem furt říkal, a jen se tady tupě opakuju. No a už bych to měl asi konečně trochu směřovat víc k tomu seriálu. Ale ještě si neodpustím povídání o tom, proč zrovna název Tak jak to jde. Když jsem nad tím přemýšlel, jak podcast pojmenovat, tak mě napadlo na to jít moderně. Napadlo mě k tomu použít umělou inteligenci. Mnozí budete nejspíš znát čím dál oblíbenější a diskutovanější chat GPT. Je to, jako byste si psali s kamarádem přes WhatsApp. Akorát, že na druhé straně není kamarád, ale umělá inteligence. Něco jí napíšete a ona vám odpoví na základě dostupných dat z internetu, tak aby to bylo co nejvíc relevantní k tomu, co jste napsali vy. A reaguje až strašidelně dobře. Do budoucna se takové technologii předpovídá schopnost psát například celé scénáře filmů, seriálu nebo celé ságy knih. Jen tak, na pár kliknutí. A scénáristi a spisovatelé nebudou mít co žrát. O ničem takovém mohli lidé v době vzniknutí seriálu Přátelé jenom snít. Všímáte si, jak už tu pomalu směřuju k seriálu? Každopádně jsem tomu chatbotu zadal, ať mi vymyslí název pro podcast, který se bude věnovat seriálu Přátelé. První název, který mi to po chvilce vyplivlo, byl Friends Talk, což nebylo špatné a dal jsem mu ještě jednu příležitost a tentokrát spadl server. Jako fakt, spadl a nefungoval do druhého dne. Umělá inteligence selhala a tak musela nastoupit inteligence má vlastní. Chtěl jsem to pojmenovat podle něčeho, co v tom seriálu zaznělo a je to naprosto signifikantní, že každý hned bude vědět, o co jde. A řekl bych, že Joeyho legendární balící hláška, Tak jak to jde, se řadí mezi ty nejvíc známé v celém seriálu. Další možností byla Phoebe a její song Smraďoch o smradlavé kočce, nebo Janice a její Ach můj bože. Ale ani jedno mi nepřišlo jako dobrý nápad takto pojmenovat podcast. Jakože ta představa, mít to pojmenovaný Ach můj bože. No byla by to asi zajímavá skladba posluchačů, ale mnozí by byli asi velmi zklamaní. Tak jak to jde mi přišlo skvělý. Vůbec se nebudu pokoušet napodobit Joeyho, jak to vyslovuje on, protože pak by to spíš znělo, jako když se to v jednom díle pokoušel napodobit Joeyho
v uvozovkách jednobuněčné dvojče. Všimáte si, už úplně hrnu směrem k seriálu. Ale ještě zůstaneme u názvu tohoto podcastu. Když jsem ho vymyslel, tak jsem si říkal, že by to zároveň mohlo být i celkem pěkné uvítání na začátku každé epizody. No a aby to nebylo jenom o tom, jak skvělý název jsem vymyslel, tak jsem našel i nějaké zajímavosti, které se k této hlášce vážou. I když se jedná opravdu o legendární hlášku, tak v seriálu zazní celkem pozdě. Můžete si tipnout, kdy to bylo. Nechci po vás konkrétní díl, i když i takový znalci by se určitě našli. Zkuste ale tipnout, v kolikáté sérii to mohlo být. Dám vám chvilku na přemýšlení. A chvilka je pryč. Takže tato hláška poprvé zazní až ve 13. díle 4. série. Jedná se o scénu, kdy chce Rachel pozvat na rande Joshu a neví jak na to. A taky Joey učí svoji balící techniku, která je založena právě na této krátké větě. Samotná hláška z úst Joeyho v celém seriálu nakonec zazní přibližně 20krát. Párkrát je pak řečena i z úst dalších postav. Co je ale taky zajímavý, tak je to, že úplně poprvé tato hláška zazní už v roce 1991, tedy 6 let před zazněním seriálu Přátelé a 3 roky vůbec před vznikem seriálu Přátelé. Že to nedává smysl? Vysvětlím. Znáte seriál Ženatý se závazky? Já si pamatuju, že když jsem byl dítě, tak tento seriál se vysílal až po půlnoci, protože byl nevhodný. Dnes ho občas některá televizní stanice zařadí do vysílání, ale už se vysílá normálně odpoledne. Na tom je vidět, jak se postupem let snížila ta laťka toho, co se považuje za nevhodné a co už se bere za normální. Ostatně toto řešili i tvůrci seriálu Přátelé u prvního dílu, ale k tomu se dostanu až v příštích epizodách. Každopádně v seriálu Ženatý se závazky hraje hlavní postavu Al Bunda, jeho manželka Peggy a jejich děti Kelly a Bud. A v tomto seriálu konkrétně ve 3 epizodách hrál i představitel Joeyho Matt LeBlanc. A právě v tomto seriálu měla údajně poprvé zaznít hláška Tak jak to jde. Podle ČSFD to měl říct v 9. díle 6. série tohoto seriálu. Já jsem to schválně hledal, ale nic takového jsem v tom díle prostě nenašel. Zkoušel jsem dabovanou verzi, originál verzi, našel jsem i přepis monologu. Matt LeBlanc v tomto díle opravdu na chvíli je, ale ta hláška tam prostě nezazní. Pořád mi to ale vrtalo hlavou, proč by někdo takovou zajímavost psal, když to vlastně ve finále není vůbec pravda. Tak jsem prošel ještě zbývající 2 díly, kde Matt hrál a nakonec jsem tuto hlášku našel. Zazněla ve 20. díle 5. série, kde takto oslovuje servírku. V originále How you doing? V českém dabingu pak Jak se vede. Tam to ještě trošku aprovalo ten překlad, ale nevadí. Matt LeBlanc v tomto seriálu hraje Vinnyho Verducciho, který chvíli chodí s Kelly, což je vtipný, protože představitelka Kelly, herečka Christine Applegate, si objeví i v Přátelích jako sestra Rachel a tam i pro změnu Joey zase nesnáší. Další zajímavostí k hlášce, tak jak to jde, tak je to, že tato hláška byla oceněna časopisem TV Guide jako 4. nejlepší hláška v historii kinematografie. První místo obsadila hláška Here is Johnny, kterou pronesl Jack Nicholson v nějakém psychofilmu z roku 1980 s názvem Osvícení. Vůbec jsem tenhle film neznal a asi mi to ani nevadí, když jsem se potom koukal na nějaké ukázky z toho filmu. 2. místo obsadil Homer Simpson se svým Doch a 3. místo získala hláška Jáda, jáda, jáda ze seriálu Seinfeld Show. Tenhle seriál mi byl kdysi taky doporučovaný jako klasika mezi sitcomy, ale mě to vůbec nezaujalo. No a až na 10. místě se umístila hláška Bude to Legend, Wait for it, Diary ze seriálu Jak jsem poznal vaši matku, který podle mě tak trošku vykrádá právě Přátelé. Ale zpátky k našemu seriálu. O čemže teda bude tento podcast? Rád bych prošel epizodu po epizodě. Vypíchnu zajímavosti, nějaké info o hercích, i o těch, kteří se v tomto seriálu jen myhnuli. Tady mám v plánu dávat i na Instagram fotky, jak vypadaly tehdy a jak vypadají dnes. A taky se budeme bavit o vystřižených scénách, které v každém díle jsou. Dále možná budou nějaké rekapitulační kvízy a budu taky porovnávat, co bylo v originálním anglickém znění a co v českém. Protože nevím jak vy, ale já na Přátele koukal vždycky s českým dubbingem, který mi přijde famózní, ale bohužel bylo několik scén, které jsem třeba já osobně nikdy moc nepochopil. A až časem jsem zjistil, že to zavnil právě český dubbing. Že v originále to je podané trochu jinak a dává to konečně smysl. Takže na to se chci taky zaměřit.
Vůbec nevím, jak budou epizody dlouhé, prostě jak to vyjde, tak to vyjde, ale počítám, že to bude mezi 20 až 30 minutami. Tak o tom všem a i dalším by byl tento nový podcast. Ještě bych si tady udělal malou reklamu na můj primární biznis a to je to, že ručně šiju kožené peněženky s možností gravírování a celkově na míru tak, jak se komu líbí. Kdybyste tedy chtěli kvalitní peněženku pro sebe nebo pro někoho z blízkých, tak mrkněte na web blackchili.cz, kde najdete i ručně obráběná dřevěná pera. A když zadáte kód tak, jak to jde, dohromady, tak dostanete slevu 15%. Zároveň bych vás prej měl vyzvat, abyste mě začali odebírat, sledovat a tak dále. Prej se to u správného podcastu dělá. No a já chci mít správný podcast, tak vás k tomu tímto vyzývám. Založil jsem Instagram s názvem Tak, jak to jde, _přátelé, kam plánuju dávat info jednak o nových epizodách, pak taky třeba nějaký screeny z jednotlivých epizod, o kterých zrovna budu mluvit, a taky bych chtěl stříhat krátké reelsy vtipných scének. Zároveň je podle mě Instagram super místo, kde mě můžete pochválit, za co už budu moc rád, nebo co je snadnější, tak zhejtovat, tak směle do toho. Už teď mám v hlavě pár mých kamarádů, kteří si tuto příležitost nenechají určitě ujít. Zdravím Ondru. A to by mohlo pro tento díl stačit. Tohle byla 0. epizoda nového podcastu, představení tohoto mého projektu a příště už to bude opravdu o seriálu. Ještě sice ne o konkrétním prvním dílu, spíš obecně o seriálu, o hercích a buď to bude jeden delší díl, nebo to rozdělím na 2 kratší, protože je tam toho celkem dost co říct a chci to nějak rozumně poskládat. Ale určitě si řekneme například, jaký měli herci platy, jaké postavy neměly být hlavními postavami, nebo kteří herci se ucházeli v konkurzu o role, ale neuspěli, ale v seriálu se přesto objeví. Tak u příštího dílu. Ahoj.